Dámy a pánové, naším dalším hostem je Natálie Kocábová. Natálie Kocábová, zpěvačka, autorka, spisovatelka. Sem chodí pravidelně jednou asi za 5 let, protože já ji dělám terapeuta vlastně. To je pravda, no. No a vždycky se sejdeme po určitý etapě, aby jsme si řekli, co se zase přihodilo. Teďko teda nevím, kdy jste tady byla naposled, ale nevím, jestli 2012. To... 2012. 2012, tak to chodíte často. A to už jste měla Vincenta? Ne, to si, já jsem byla 2 týdny před porodem mý dcery. To jsem byla taková jako pěkná, no. Zaoblenější. No tak ale před porodem to je celkem logický. No, no. No a teďko jste takový etapě, sama jste ji označila, že začíná rok, dva, nebo jak tomu říkáte, že jo? Že jste to měla takový těžší teďko rok. No, tak já jsem... A teď to bude dobrý už zase. Jo, tak jo, no. Tak, vydala jste desku, prej takovou pochmurnou. Já jsem se nejdřív rozvedla. Nebo se rozvádím, jsem odešla od manžela a pak jsem za ten rok dodělala desku. Počkejte, odešla od manžela. Rozešli jste se nebo vy jste odešla? No, my jsme se rozešli. Rozešli, no, protože každý to pak interpretuje, já jsem od něj odešla. Když no, jako nebyl tak... rok doma, tak jsem od něj odešla. To bývá někdy taková věc interpretace. Ono je to takový komplikovanější, no. Jako ne, já do toho nechci rypat, jenom jsem se tak chtěl zeptat. Skutečně, protože taky já se snažím samozřejmě zastávat práva mužů někdy, že? To já schvaluju. Jo? Schvalujete? Já se taky zastávám často. No. No, jinak no, tak... to nevydržá tak dlouho, že jo? A vy jste řekla, to bych nevydržá tak dlouho, hned se tak vlastně zakroutila očima. No, no dobře, tak to se stane. To není zase taková neobvyklost, ale asi to bylo těžší, že jo? Tak jako 14 let je dlouhá doba, tak vy máte asi víc, ne, s Ivanou? No, s Ivanou určitě. Ne, já se jako vztahu. No, no to jo. Máme. A kolik? No, asi 20 nebo kolik. Jo. No, tak je to... Ale prostě... na léčení jste sem přišla vy, ne já. Jo, dobře. Okay. No. Okay. No, ale to, víte, délka vztahu nemusí určovat jeho kvalitu. No, ale má na to jako, jo, tak to nemusí, ale má na to jako velký vliv, si myslím. Já bych mal, tak taky si přiznejme, vy nemusíte být zrovna snadná partnerka. To si všichni myslej. Ale si všichni já si, myslej. Já si myslím, že to není tak strašný. Ne, to já nemyslím, že by to mělo být strašný. Jako, no, že bych si myslel, že je to strašný, to v žádném případě. Tak už jenom to, vy jste taková všehomíra, že jo, taková tvořivá, děláte ledacos a dobře. Ale na druhou stranu, já nevím, jak to samozřejmě pak v tom soukromí, tak já tam nikdy nebyl. Jsme probírali minule a já jsem tvrdila, že vařím. Jste tvrdila? Jo. No, a chcete se doznat k něčemu, nebo co? A byla to pravda. Byla to pravda. Jo. Jak dlouho jste vařila? No, v podstatě odjakživa. Jo. No, a teď mě to přestalo jako bavit trochu. Teďko? Mhm. Já jako vařím těm dětem, no. A když ty děti nemám, tak nevařím. Ale to matky dělají často. No. Oni si odpočnou od všeho tím, no. Že ani nevářejí. No. Tam jde o to, abyste přijímala potravu hlavně. To zase je potřeba kvůli těm dětem. Jako abych já ji přijímala. No. No, to je potřeba, no. No, ale ta deska, říkal někdo, že je taková pochmurná nebo co? Je, jo? Je, no. A proč? No, to nebyl nějaký moc velký záměr, takový malý záměr a vyšlo nám to trošku jakoby tamnější, než jsme... si mysleli, ale jsme s tím spokojení a myslím si, že na to měl vliv ten stav toho manželství. Jo. No tak bude, to má vždycky. A na druhou stranu musím vám přiznat, že vy máte určitou míru otevřenosti, která je sympatická i v tom psaní, ale může vám asi způsobovat určitý komplikace. Já s tím mám velký problém. No. Jo. Jak to, jaký? No já jsem dospěla do stádia, kde mi jako všichni říkají, prostě neříkej tu pravdu furt. No ne, tak jako s pravdou se... je problém někdy, ale ta otevřenost, nebo aspoň tak to působí, no. Má svou sílu. V Česku to není moc. Tak no, tak je to, lidem to jako imponuje v těch rozhovorech a já vždycky trnu teda, protože já si opravdu pletu novináře s psychoterapeutama. Proto vás sem zveme. Pak to tak mám, no.
Pak vždycky mám hrůzu prostě, než to vyjde, jako co tam zase bude, a je to úplně oprávněný, protože prostě spousta lidí je pak nespokojených, co na ně říkám, no. No, ale na druhou stranu, tak vy říkáte, co si myslíte ve smyslu, ne? To říkám, no. A to často ale nevím, co si myslím, že jo. To prostě je stav jak... Jo, že to řeknete a pak uvažujete, jestli si to jo, myslíte. Jo, jo, pak jako ty korektury jsou docela brutální někdy a... Jo, že žasnete nad tím, co jste řekla. Taky no, jo. Někdy no. Budu hrát vaši hru. Ve Švanďáku, no. Ve Švanďáku. Mm. A mě zaujal už ten námět. Mhm. Že tam, to je nějak před pohřbem, že jo? No. Čili zase to malinko pochmurnější, jak si u Kocábové zvykáme. A tak zhruba jenom, tam organizuje babička nějak tu rodinu? Ne, zemře babička. A ta matka svolá. Matka svolá, ano. Rodinou večeři, kde po dlouhý době dá dohromady svoje tři dospělí děti, rozvedenýho, že jo, manžela bývalýho, a zároveň je seznámí, aby před tím pohřbem byly nějak tak celkem jakoby, ne dobře naladěný, ale tak jako, rodině spojený. No, tak si tam přivede svého partnera. Jo, tím to vylepší. Který je napůl Iránec. Což je napůl? Iránec. Iránec. No. Jo, a... to vyjdete do toho takhle až. No, a tam se to prostě jakoby samá. Tam to bych řezne, no. Ale to je výborný námět, nebo ta synopse, jak říkáte, je výborná. No, on... No, já jsem to vzala ze své rodiny, kde teda došlo při té první viditelné vlně té migrantské krize k obrovským jako hádkám. Uh-huh. A to bylo z který rodině. No, právě no. A to bylo zároveň v době, kdy jsem odešla, teda, no, jsem to odešla se rozešli. Tom, s... Takhle, můžeme tady to pořadu používat verzi, že jste odešla, no. Jo, dobře. Můžeme se na tom domluvit. No. Takže já byla jako čerstvě v těch nejhorších jako emocích, jo. Do toho teď tato vlna, tak. Do toho já úplně ne ve všem státu souhlasím politicky, většinou jo, ale někde se jako hodně nesejdem. A pak tam byl ještě boj jako té rozvedené dcery, která jakože nějak to vyčítá tomu rozvedenému otcovi a přitom je to prostě, se to tam mele a jako no, na není vůbec jasný. Na život horší o no, něco. Takže ale... o tom to je, no. No. No a prosím vás, Natálie, teďko jste napsala teda, jak jsem aspoň zalíněné, že máte za sebou těžký rok, ale že cítíte, že máte za sebou. Jo, to jo. A že teďko podle vás začíná dobrý čas. Jo. A tak se můžete tak zpětně ohlednout a... Bylo to pro vás něčím poučný? Na co si dát pozor? Všim. Všim. No. Já si myslím, že se asi shodneme, že tady, kdo je rozvedený, že to je jako velký zářez do života. Je to vlastně úplně nový start, no. Mm. Pro někoho větší, pro někoho menší. Já nevím, já jsem zažila jednou. A už bych to nechtěla zažít nikdy. Jste to zažila jednou? No. Jako rozvod? Rozvod, no. No, tak on je rozdíl, rozvod, nebo jenom když se lidi rozejdou, že? Tak já mám i ten rozchod, i rozvod v jednom, no. Mm. Já jsem měla jednoho partnera, že jo, 16, 15 let. To tak zvážnilo. No tak, vy si umíte představit, že tohle řekne, ta divadlo lehne? Jsem měla partnera 15 let a divadlo... Bomba, Natálie! No a nesouviselo to s tou vaší otevřeností taky? Nebo vy doma nejste tak otevřená? Ne, já ta otevřenost ve mně propukla právě po tom rozchodu. Po tom rozchodu, aha. Některý ty, no, spousta těch partnerství končí na tom, že ty lidi si přestanou říkat věci. Jo, nějak si vytvářejí tyhle ty, jakože radši něco neřeknou, aby nebyl zase tamhle průšvih a... tak krejou, že kam jdou, i když by to vlastně bylo jedno, mohli by to říct. A u mě nastal takový obrat, že jakoby vždycky chci zásadně říkat pravdu. Což asi, ale úplně nejde, to víte. A pak je tam ještě někdy problém, co je pravda. No. Takhle v partnerských vztazích bývají minimálně dva kusy k mání. To na to právě jsem teď jako přišla. No. Často na sebe ty lidi dokážou hodiny řvát, to není pravda. A řvou to oba. To je pravda, je hypotetická. Ne? Já bych, jo jasně, tak ne, tak blbě. Tak co si myslím? Hmm. A pak většinou to je to, co pokládám za pravdu. Ale tohle první je, co já si myslím, tak to řeknu. A to je taky blbý, no.
No a kolik je teďko Vincentovi? 12. 12? Hmm. No tak to za chvíli půjde do puberty a začne nová zábava. Jo, tam sedí malinký. On jde dneska se mnou sám. Jakože, že nejde žádný kamarád, tady se mnou syn. No tak on to přišel odtrpět pro maminku, no. No, ale to mě dojelo. No, to je hodnej, no. Teď ještě bude pár let hodnej. Jo, jak dlouho třeba? No do té puberty. No záleží... to je za chvíli, ne? To je za, no, když mu začne brzo, tak příští rok čekejte jako začátky zjišťování, že rodiče jsou jedni z nejblbějších lidí, co kdy poznal. To už jsem slyšela párkrát, no. No. To tomu se nelze vyhnout a je to syn, čili dojde k takzvanému odpoutávání od matky. Čili matka je na tom určitý období ještě jako trošku hůř. A pak nepřijde už, ne? To už jo, a to je většinou vázaný je finančně pak už. No ne, ale tak jako to nevadí, tak ono ve vaší práci, ve vaší možná to nebude mít vliv a je to dospívání, to je přirozený, tak je to... Já se jako bojím, jak to dám tu pubertu. Ale vy že... nebudete tak dávat, vy budete spíš dostávat. No. Říká mi máma, že jediný recept je jako prostě neposlouchat a všechno, co řeknou, nebrat jakože vážně. No. Ono je to těžký někdy já to vím, nebrat právě. Vážně. Ono pak už si hrajete na hluchoněmou a pak už jako nevíte, co se sebou. No, ono to jako, to víte, ta puberta, to je ohromná síla a energie. No. A ono to stačí ve dveří, když vás uvidí a udělá takový výraz, že ten den už nemáte o čem přemýšlet. Ale Vincent je ještě mladý, no tak to, tam no, máte ještě... No ale mě třeba došlo, že bych mohla být třeba za 5 let babička. Mohla. To vás nějak traumatizuje? Ne, ale jako došlo mi to, kdyby byl jako já, tak... No, tak to jeho maminka bylo. Něco po vás určitě má. No, no tak to je jedno, tak... Ne, já bych byla spokojená babka. To si teď myslíte, protože zatím je ten ideál a pak najednou zjistíte, že řešíte zase. Že prostě vnouče je jiný, než jste myslela, nebo že s ním nakládá jinak, než jste myslela. Objeví se taky maminka, vnoučete, snacha, že jo? Jo, tak nad tím jsem ještě nepřemýšlela. To vás nenapadlo ještě? Ne, to mě nenapadlo. To bývá klíčová figura. To když píšete hry, tak na tuhle nezapomínejte na snach. No. Tchýně, snacha, výborný badminton. No ale tak dneska jste... v dobrým stavu, v dobrý verzi, tak bychom si mohli něco dát jako si z vašeho zpívání? Dáme si kus zpívání, bude to a kapela. No, to má jedno. Protože dobře. Jak jsme tady řešili problém s tou kapelou, tak prostě. Jste se naučila zpívat bez kapelu. Bez kapely. No tak to je hezký, ale a druhá věc je, to tady dlouho nikdo nedělal. No, to věřím, no. A proč? Tak ona je lepší zpívat s kapelou, no. Je. Ale vy jste se rozhodla, že budete zpívat bez ní. Čili takhle nám to tady jako spadlo. A co s tím teď? No, tak... no já to prostě odspívám. No, ale ráda. Tak... no tak to jste hodná, my se na to budeme těšit. Dobře. Natálie Kocábová.